touhletou nádhernou písničkou k vám připlavala, připlula kapela Bárka. Keltská harfa a violončelo se nám zalíbilo barva těch dvou nástrojů a začali jsme si hrát písničky, které se nám líbí. A v podstatě přesně v tu dobu, kdy se zastavil svět, tak jsme se my do toho světa rozjeli a vypluli jsme na naši muzikantskou plavbu. Potkali jsme se v Praze, protože oba dva hrajeme ve velkých symfonických orchestrech. Pavel hraje v orchestru Českého rozhlasu a já hraju v Národním divadle. A tam hraju samozřejmě na úplně jiný nástroj, než je tahle ta keltská harfička. Tam mám velkou pedálovou harfu. A teď si užívám tu svobodu s touhletou malou harfičkou a předevčírem jsme hráli v hlubokém posázaví uprostřed lesa a byla prostě nádhera, že tu harfičku dám přes rameno. Pavel je na to zvyklý s violončelem, ale já, že můžu hrát úplně kdekoliv. A druhá naše skladba je Čekání. Je to písnička, která vznikla takovým zajímavým způsobem, že jednou jsme někde hráli a někomu praskla struna. Plaha říkali, tak něco hraj do kolečka, tak jsem hrál a pak se k tomu začali přidávat další. Tak jsme si vlastně řekli, že by se mohla jmenovat Čekání, ale pod tím čekáním si každý můžete představit, co chcete. Čekání na někoho blízkého, čekání na něco krásného, čekání na zhůry, tak nechte svoji fantazii plout při našem čekání, protože stále všichni na něco čekáme. Thank you.
Děkujem. Samozřejmě ty první písničky, které jsem Pavlovi přinesla, tak byly nějaké irské balady a tím se dostáváme do té pravlasti té mé harfičky, do Irska, tak si dáme nějaké irské. Thank you.
párka, to je, mě byste nedostali na velkou loď, to je prostě pohoda, to jsou klidné vlny, to je tak pro dva. No, Max. Někdy se nám to rozhoupe, že občas nás to někde vyklopí, tak možná budete účastníky, že se budeme trošku potápět, ale to je součást právě té naší plavby. My, když jsme tu bárku zakládali, tak jsme si řekli, že založíme kapelu, která bude mít jenom dva členy, aby jsme právě předešli těm všem možným rizikům. A jedno z nich bylo důležité, že jsme si dali pravidla. My jsme dlouho zkoušeli, máme zkušebnu na Praze 7, jmenuje se U pivoje. Tam máme především mluvené zkoušky, protože těm se věnujeme nejvíc a tam chodíme takhle pravidelně zkoušet. A řekli jsme si základní pravidlo, že budeme hrát jenom to, co se nám oběma bude líbit, protože v těch orchestrech si nemůžeme vždy vybírat, tam nám to dají, jasně. A to je jedno pravidlo, takže když jedna strana řekne ne, tak dál se nepokračuje a jede se dál. Já jsem už to vyzkoušel na Ivance, že jsem jí něco navrhnul, nějakou skladbu a řekl, no tak tohle v žádném případě nejde na harfu zahrát. Ne, že na harfu, ale na tuhle malou, protože říkáte malou. Komplikovaný tvůst. No tak jsem vyčkal třeba po půl roce a když byla ve zkušebně dobrá nálada, když už jsme měli delší dobu jsme zkoušeli, tak Ivanka říkala, tak já jsem o tom přemýšlela a možná by to šlo. Takže už jsem zjistil, že ty zkoušky jsou strašně důležitý, tak se jim věnujeme čím dál více a pak to přeneseme na ty nástroje, tak dneska máme vlastně takovou tu veřejnou zkoušku, protože jinak se na tom domováme bez těch nástrojů. V loni vlastně v tuhletu dobu jsme natočili náš první klip a ten je na písničku, která se jmenuje Slavíček, The Nightingale. A Slavíček zpívá v noci. A otázka je, who will sing for the nightingale when the night is gone and the daylight comes? Kdo potěší toho Slavíčka, když on nás těší celou noc a těší naše utrápená srdce, tak kdo potom potěší jeho? Thank you.
roce 1999 se v Praze konal harfový kongres, jenom abyste si nemysleli. Taky harfenice, harfenistky a harfistky mají své kongresy. No a vždycky samozřejmě se schůzuje dlouho, v kterém velkoměstě ten kongres bude, a do Prahy se těm americkým a světovým harfenicím a harfenistkám a harfistkám dlouho nechtělo, až jim někdo řekl, že Praha, čteno pospátku, a harp, of course, oh my god, a harp. Krásné harfové město, přijeli všichni do Prahy a my jsme se kochali, poslouchali jsme krásné klasické i jazzové skladby. A vlastně ty dvě následující budou od dvou harfistek a harfenistek, které sami skládají a hrají i jazzové kousky.
Jste krásný, ale vy jste tak jako ve tmě a já pořád... A tady ještě je místo, kdo by chtěl blíž a může u toho i ležet. My jsme jednou zkoušeli novou písničku, kterou možná dneska budeme hrát, ale já z ní mám vždycky trochu strach, protože já jsem se najednou do toho opřel, ta písnička se jmenuje Růže a zkoušeli jsme to na zahradě, já jsem se do toho nějak najednou opřel a ležel jsem v těch růžích, jo. Takže Ivanka vždycky bacha, začínáme hrát Růži, opatrně. Chceš hrát Růži? Ne. Sahneme k nějaké muzikálové písničce, že? My proplouváme různými vodami, tak teďka se pustíme do vod muzikálových. A já totiž nevím nikdy, co se bude hrát dalšího, protože Ivanka to tam různě šteluje, předělává. Tady já bych chtěl upozornit na tu vyváženost genderovou, jaký je rozdíl mezi mužem a ženou, proto my tady nemáme další členy taky, jo, aby to nebylo prostě nějak pak promíchaný nebo nerovnoměrný. Ivanka tam má 33 strun, pak tam má různý přepínače, různě s tím dělá. Pořád s tím něco vidíte, že s tím pořád pracuje. Všimli jste si, já na nic nešahám, s ničím nehejbám, abych nic nepokazil. No vidíš, no, já jsem se tak dojala, že tady prostě jsem to nevycvakala, je to, no. Dobře, teď to bude lepší, podívejte. Další krásná melodie tak jako ke mně připlula a to je v podstatě jeden z prvních muzikálů z roku 1938, Čaroděj ze země Oz. Ta Dorotka tam zpívá, že somewhere over the rainbow, všichni si říkáme, že tam někde to je. Thank you.
Tak když už jsme v těch muzikálech, tak my přejdeme ještě lehce do filmových melodií. A já jsem si jednou povídal s Václavem Hudečkem o filmové muzice. On říkal, Pavlíku, my tady máme takových úžasných skladatelů, já si myslím, že to by ve světě naprosto v té konkurenci obstálo. A teďka zahrajeme jednu písničku a já si myslím, že tento skladatel je takový náš český pan Morricone. Svět chce být klamán, nebo všecko je jinak, samozřejmě. Takže i my jsme se dozvěděli, když jsme teďka třikrát hráli na hradě Křivoklát, že ta známá a nejpopulárnější písnička z hradu na Karlštejně se točila na Křivoklátě. A tady ji máte. Ale. Thank you.
Teďka jsme vlastně u jednoho autora, Karel Svoboda, a já si opravdu myslím, že to byl geniální skladatel, a když jsme u jeho písniček, tak si myslím, že bychom měli vzpomenout ještě jednu. My jsme ji vytáhli z toho našeho vánočního balíčku, protože jsme si v poslední době, myslím, všichni uvědomili, že nám skončilo kus dětství a že i popelky odcházejí do Království nebeského. Já si myslím, že všechny děti už jsme náležitě uspali, že jo, to byl úkol, to jsme měli tady vodíku úkol. Nám právě kamarádi říkali, ale my s sebou vezmeme děti, a aby pak, aby tady nezlobili, já říkám, my brzo je uspíme, nebojte. No ale já myslím, že na konci to znamenalo, že jsme měli mít zvonečky, ale my právě už máme teďka pátý koncert za sebou a občas se nám stane, že všude někde něco zapomeneme, takže jste si ještě domysleli a my doufáme, že těch dalších následujících pět koncertů dohrajeme do konce a nezapomeneme třeba někde naše nástroje. Protože někdy po těch koncertech jsou ty, jak se tomu říká, jak řešíme ty interpretační záležitosti, tak oni někdy trvají třeba až skoro do 3-4 hodin do rána. Takže samozřejmě je to náročné, ale tak doufám, že to dneska bude kratší. Pavlíku, pojď, zaplujeme do rokových vod. Zaplujeme do rokových vod. Thank you.
vždycky si tak jenom pohrajeme s tím tématem, ale jsou to prostě nádherné balady.
jsi teď zahrála jednu takovou indiánskou. Jo? No, já čekám, jak to začne. Já se musím, víš? Indiánskou právě, my jsme teďka začínali tu naši šňůrku v Tremských osadách a tam bylo mnoho indiánských, mnoho indiánů i kovbojů, takže teďka právě nevím, která to bude. Tudle jsme v osadě. Budete stejně překvapení jako já. Jsme na začátku říkali, že hrajeme to, co nás baví a to, co se nám líbí a my chceme, aby to byly jako písničky, takže pokud vám tato písnička připomínala druhou větu Largo z Novosvětské Antonína Dvořáka, tak jsme rádi. Já jsem Ivance naznačil, abyste nám neusnuli, tak aby jsme to ještě před tím závěrem trošku rozjeli. Cvak, cvak, cvak. Thank you.
naprosto skvělý, protože my jsme taková ostýchavá začínající skupina, kapela. A vždycky nás těší, že už se nám za tu krátkou dobu naší existence stalo, že jsme někde byli po druhé. A to je v Telči. Děkuji. No a my se chýlíme, že ano? Jo, ta růže. No, Pavliku. Vypadá to dobře. No to je krásný, tak podívej se, už nám tady nahazujou tituly, tak to je pěkný. Tak růži. No my jsme rádi, když nám to nahazujete, protože jste si všimli, že nepoužíváme noty, protože jsme chtěli diverzifikovat rizika, jakože něco zapomeneme, že něco ztratíme a taky, že na to blbě vidíme. Padáme ze židlí a blbě na to vidíme. Prostě jsme taková stará bárka. No prese, tak růži. Rose, ta písnička má nádherná slova, protože se ptá
co je to láska, že někdo si myslí, že láska je hlad, nebo že je to břitva. No a já si myslím, že je to květina, že je to růže. A musíme věřit, že i v zimě, když je pod sněhem, takže zase přijde jaro. A že ta květina, ta růže zase rozkvete. Tak to je. My, když už jsme u těch vod ještě, tak bychom se s váma rozloučili jednou písničkou, kterou chceme poslat našemu kamarádovi, s kterým jsme loni měli krásnou plavbu po Lipně a chystáme teďka pustit náš nový klip, který je právě vzpomínkou na tuhle plavbu, takže všem jachtařům a zvláště Davidovi. Se nenecháme ani dlouho předmlouvat, to je strašné. Thank you.
Tak se sejdeme po tom koncertě a budeme řešit ty drobnosti, které se nám nepovedly, tak máme vždycky takovou tu následující zkoušku, tak vás na ní zveme. Děkujeme a v Telči je vždy krásně. Jsme rádi, že jsme tady už po druhé a budeme rádi, když se s váma opět setkáme a budeme moci dát ty písničky a kdybyste o nás někde chtěli s náma připlout, s náma zakotvit, tak na www.barkamusic.cz najdete, kde budeme plout a budeme se na vás těšit. Písničky jsou jako perličky na šnůrce navlečené. Kolik je krásy v nich a je to velký hřích, že jsou tak opuštěné. Ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká, tak jako ta louce kytička, vyrostla ta naše písnička, až se ta písnička ztratí, pak už nic nebudem mít, jestli nám zahyne, všechno si pomine, potom už nebudem žít.
naše písničky z Moravy, Slovenska, z Čech. Ta naše písnička je sice prostička, ale je nejhezčí z všech. A ta naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká, tak jako na louce kytička vyrostla ta naše písnička. Až se ta písnička ztratí, pak už nic nebudem mít. Jestli